večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer, musím vám říct, mám takový pyšný, hrdý pocit po letech, protože po letech, po mnoha, mnoha letech, dosáhla výrazného úspěchu česká armáda, když dobyla kótu 718. Tam byly ty Greenpeace proti radaru. A čet jsem oni je všechny sundali z těch stromů, i ty, co byly v korunách, a odnesli je k výslechu. Premiér se velice zajímal o to, jestli se s nima zacházelo citlivě, to se teď musí po Čekteku, to by mohla být velká politická prohra. Takže si představuju, že nesli a cestovým zpívali u kolébavky. Jediný, kdo tam nebyl ani v korunách, byl šéf strany zelených, pan Bursík. Ten prej byl položit nějaký základní kámen k nový jaderný elektrárně, ale to je zatím tajný. Tak se pojďme podívat, co nám přinesl tento týden. Trošku mě zaujala ta hladovka, ne pro tu samotnou hladovku, to je jaksi legitimní nástroj občanské neposlušnosti, ale ty informace v novinách, když se podíváte jenom po těch titulcích, tak je to zajímavé, co všechno se v novinách objeví. Tak třeba Lidovky psali, jen ať si hladovějí. A hned je tam napsáno, hladovka antiradarových fanatiků působí trapně a směšně. No na to by se zase dalo říct, že to píše radarový fanatik. Nebo spackaná hladovka aneb Paroubkovi králíčci. No to vypadá, že Paroubek něco spackal. Tady je hladovka proti radaru, se dál bude držet řetězově. A to sice, že půst budou držet například poslankyně strany zelených, Olga Zubová, herečka Anna Geislerová, bývalý disident a novinář Petr Uhl, senátorka za ČSSD Alena Gajduškova, nebo sociolog Jan Keller. To nic proti tomu, ale když to držejí politici, je to zvláštní, protože já myslím, že politika je od toho, aby nemuseli lidi držet hladovku. Takže když držejí politici hladovku, tak je vidět, že politika nefunguje. To mně přijde trošku zvláštní. Dietní kůra sociálních demokratů. Po aktivistech bude nyní o hladu i Zubová. To je bomba. Doležal je X novinář, drží hladovku za radar. To znamená, ten asi přitom i jí, nebo co. A snášej hlad, posílíš mír. To napsali taky Lidovky. A nebo zneužitá karta jménem hladovka. Prosím vás, u nás cokoliv uděláte, tak je to buď zneužití, nebo vydírání. Já teda, když takhle pořád říkám slovo hlad, tak dostanu hlad. Hladová spartakiáda. Nebo hladovka Tamáše a Bednáře byla vydíráním. To je to, co jsem říkal. Buď zneužití, nebo vydírání. Já myslím, že ani jedno, ani druhý. Ale musím říct, že nejdůležitější je zpráva doktora, který říká, jako lékař je musím pochválit. Jistá forma půstu je bezesporu zdraví prospěšná. Tak. To by bylo, dámy a pánové, zatím všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je, dámy a pánové, fotbalista par excellence, pan Pavel Nedvěd. Pavel Nedvěd, kdo nezná Pavla Nedvěda, ať se nebaví o sportu ani o fotbale zvlášť, držitel zlatého fotbalového míče, tak bychom se dřív podívali na některé vaše kousky, možná to připomene i vám některé chvilky, které už jste zapomněl, prosím. Schválně, jestli si vzpomenete, co to je. Třeba tohle. 96. proti Itálii. Co takhle pamatujete? Skoro všechno. Tohle. Tohle byla náhoda. Trefili do nohy, pak to spadlo do brány. Jo. Tak. Že se trefil balón a spadnul do brány, jo? No. Oni mě trefili do nohy. Cože? Oni mě trefili do nohy. Oni vás trefili a to teda spadlo. To jsem ani nechtěl. Ale tohle jo, tohle už bylo škodilo. To bych moc neříkal tyhle věc. Tohle? Tohle bylo proti La Coruně. V lize mistrů ten rok, co jsem vyhrál zlatý balón, myslím. Tohle bylo na Manchesteru. Stejně to nic. Tohle je neuvěřitelný, ne? Tak co dělali všichni? To letí čekali, půl hodiny. To spadne do brány. To bylo na Barceloně ten tohle gol. Krásný. Já bych se uměl radovat, no ale nemám ten gol. Gol je dobrý, no ale tak tam je výhoda, že můžete střílet jak ruce chcete, že jo? Že není nějaký limit prostě? No, to ne. To je ten samý zápas. A tohle? To je ten samý zápas. Se na to sáhnul a neudržel, že jo? Trošku zahnulo před ním. Malinko to před ním mohlo.
Tohle, co to znamená tohleto, až jste dělal? Já ani nevím. Asi jsem hledal, ale nic. Tohle bude s rozhodčím, ne? To bylo s rozhodčím, rozhodně. Jo, že něco pískal blbě. Tady jsem brečel, to bylo špatný. Tady je zlatý balón. Tak ten u nás mají. Já jsem záběry ještě vůbec neviděl. Cože? Já jsem nikdy neviděl tyhle záběry. Tyhle záběry, no teď mě máme unikátní. Proto jsme se dali, ale jen nutno říct, děkujeme a abrakadabraka, že jste, že u nás máme jenom dva fotbalisty, kteří mají zlatý balón, pan Masopusta, víš, jo? A jaký to je, když vám ho dávají takový zlatý balón? To přece jako není tak snadné. Já myslím, že si to ještě ani neuvědomuji, to je neskutečné. Ještě teď někdy to dost dlouho? Je, no, je to nějaký rok, ale... To přes dva roky, ne? Ne, to ne, to je pět let. Pět let? No. No, tak je to přes dva roky, no. A vy si to furt neuvědomujete, ne, na kdy vám to jako doklapne, nebo to jako jednou, najednou jednoho dne uděláte, ježišmarja. Ne, já myslím, já se taky zpátky nekoukám, to co zpátky bylo. Zpátky ne. Já myslím, že člověk musí až potom, až skončí, tak no. Se ohlídnout dozadu, co vlastně udělal. Ale tak já jsem vás vždycky obdivoval ve fotbale a obdivuju, ale všiml jsem si, že v Česku to tak není úplně, oni vás někteří považují za ohromnou primadonu. No. Tak jste primadona nebo ne? Ale pravdu. Já myslím, že ne. No ne, teďko třeba, když jste řekl, že nepojedete, nejdřív se psalo, možná Nedvěd bude hrát, druhý psal, nebude hrát, do toho jsou vždycky ty informace, máme ze zdrojů potvrzených, že nebude, druhý potvrzený bude, no, to jsou pak je, že nebude a pak vyjde článek zradil. No, to tak bývá u nás, no, ale jak říkám, já moc ten vztah s novinářem nemám dobrý. Není dobrý? Není, já myslím, že ne. No ne, ale tak ty novináři jsou všude na světě stejný, nebo ne? To víte, ale jo, určitě, ale venku si myslím, že je víc respektu. Víc respektu? Mm. Jako, aspoň to, co si myslím, já. Jo, třeba v Itálii teda? Určitě. Napíšou všechno, ale spíš u nás je to tím, že není možné je potrestat, tak si napíšou, co chtějí. No to je tady, tak to je. Ano. Tady jste lovnou zvěří, takzvaně. No to venku nejde. To venku není, ne, že? Ne. Tam zaplatí, když tak pokutu, takovou, no, vysokou pokutu. Že... Vysokou pokutu, no. Tak to my tady nemáme. A myslíte si, že celkově jsou jako drzejší, nebo... Že si dovolí teda víc než třeba spíš v Itálii? Spíš urážlivější, nemají respekt k něčemu, a ani k úspěchu k něčemu. A že nerad bych to rozebíral moc, protože... To nemá cenu. To nemá, absolutně. Já už jsem to zavrch. No ne, a řekněte mi, prosím vás, vy jste přišel do té Itálie, třeba speciálně do Itálie, to musí být docela šok, ne, přijít z Česka do Itálie. Já totiž taky, protože já jsem s Italama spolupracoval, já je mám moc rád. To mám rád vás taky, ale to musí být šok, ale docela příjemný šok, ne? Já myslím, že jo, protože tam, já nevím, lidi mi připadají spíš takový, se smějou, když se něco nepovede, se stejně smějou. Jo. No, takový, je to takový uvolněnější. Jako vy dáte spíš... nějakou šanci vedla, slyšíte smích z tribu, to ne. Nadává se, je to takový větší pohoda, no, takový. Větší pohoda, no, taky dobře jedí Italové, že jo? Moc dobře, no. Moc dobře, že jo. A já jsem četl někde, že když jste tam začínal, takže vám dali oblečení na věšák gamby, že jste přišel jako nějak špatně oblečený. No, když jste to byl hned vlastně první rok, co jsem přišel do Itálie. A vy jste přišel takovým nejlepším, co oblečení. Jste jako moch, a oni to dali na věšák gamby, jo, nebo já měl tenkrát sako, kalhoty, byl jsem prostě vyseklej, byly tam bílý ponoštičky do bot a to už prostě nejde, to už prostě nejde, nešlo u nich. A... Vysel jsem na věšáčku. A nestalo se mi to jenom jednou, bylo to víckrát. Víckrát? Z začátku, pak už. A oni ty dávali se... jako na věšák gamby, jako že jste blbě oblečený? To byl hlavní věšáček v kabině a tam prostě, vždycky to přišel nejhůř, tak tam vysel. Byl jsem tam často začátku. No, vy jste byl zvyklý, že tam... Vy jste byl zvyklý, že vlastně, tam... Já jsem se vlastně převlíkal tam. Jo, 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 jo. Ne, ale pak si člověk zvyk a... Vlastně no, ale... šel s tím dalým, s nima. No ne, ale dneska jste velký odborník na módu. Tak no, je pravda, že Italové na sobě, jak si na oblíkání lpějí daleko víc než my, že jo? Určitě, oni si potřebují hodně na značkové věci a mají to prostě rádi a jakýkoliv vrstvý obyvatel prostě jsou rádi, když si můžou koupit nějakou značkovou věc. A prosím vás, u vás je zajímavý taky, vy vůbec nespadáte do takové té tradiční kategorie fotbalistů, nevím jestli jenom českých nebo světových, to budete vědět vy líp. Oni mají takový typ žen, který zas mají rádi jenom fotbalisty většinou. A je to vždycky takový období, oni je střídají a ty holky střídají fotbalisty jenom. Ani hokejistu nechce, to zas mají jiný, ty chtějí jenom hokejisty. A to u vás vůbec není, jak se to stalo, nebo čím to je? Vy jste řadu let ženatej, nemáte takovouhle tak partnerku. Já jsem sadil na jednu a... Jo, ale brzo velice, že jo? Brzo, já jsem se ženil v 21 letech a vlastně ženě bylo 19, takže hodně blandí a vydrže nám to vlastně do dneška. Proto jsem rád, já si myslím, že... Pro fotbalistů je to moc dobrý. Ale je to takový netypický u fotbalistů.
Tak to musíte vidět v šatně, že jo, jak tam čekají pořád jiný partnerky na ty kolegy. Tak to jsou svobodní kluci, většinou teď už se do toho... No tak to by byl vůl, aby se neženil taky, ale... No právě, teď už se tolik nežení, tak brzo si myslím. Tak brzo, no ale že jsou takový faninky holky, co strašně jsou vysazený na ty fotbalisty, pak jsou ty na hokejisty. Tak já si myslím, že... No tak já nevím, jestli rozdělují ty sporty, jestli koukají, no, na, jestli koukají na sport nebo na něco jiného. Ne, to ne, nevím. To nevím, no tak ten základ bude stejný, chtějí, aby ten chlap byl úspěšný, no a jedna má radši let a brusle, druhá trávu. To, ale ten základ tam bude stejný, ten nebude v těch bruslích ani v tom trávníku, ale jsou na fotbalisty, já jsem jich pár poznal a moderátor to je vůbec nezajímá. Ale nejme dnes, si moderujete v hale nebo venku. To... No ne, tak to musíte znát, tak to musí být taky náporné, takový člověk jako vy, slavný. No tak samozřejmě kolem fotbalu nebo no, kolem fotbalistů se, to, se točí hodně. No, točí se hodně, že jo. A ono, a když se točí, tak jaký na to máte recept, aby dali pokoj, jako nebo? Tak já jsem spíš vlastně odhodil úplně všechno, nejenom ty ženský, ale řekněme i co se týče image, já jsem se soustředil na ten fotbal a ono se vás co říká, se týče novin, jste... to jsem se vůbec nevšiml. To je zbytečný rozptylování pro mě. Jak ty ženský, tak všecko v kolem. No počkejte, zbytečný rozptylování, tak... Já to tak vidím, takže... No tak když vidíte pěknou ženskou, asi řeknete zbytečný rozptylování. Kde mám míč tady? Pojď se meru, no. Co? No to tak vyznívá, že jo, ale no, samozřejmě. Myslím, že to tak úplně nebude. Každý klap se otočí ta hezkou ženskou nebo to, ale musíte zůstat tam a... Jakmile se člověk nesoustředí na ten fotbal, tak si myslím, že je to pak vidět na hřišti. No to určitě, ne, to určitě. No tak ono taky člověk si někdy řekne, co furt fotbal, že jo? Najednou vidí někoho, ale tak zase na druhou stranu je pravda, že o vás se říká, že vy jste rodina, nebo fotbal, rodina a Bůh. Vy jste takový spořádaný, vlastně nezvykle na ty poměry fotbalistický. A to jste měl vrozený, anebo jste k tomu dospěl sám? No, já myslím, že jsem měl dobrý základy, jak od rodičů, tak no. Od mého trenéra žákovského. A vy jste byl vždycky hrozně urputnej na ten fotbal? Je ve škole, na všude? Já si myslím, že mě k tomu vlastně dovedl už v těch 12-13 letech, když jsem poznal tohle trenéra, pana Žaloutka, který byl velice tvrdý a právě tadyhle ty vedlejší efekty, jako ženský chlast a takovýhle věci, to prostě neexistovalo. No dobře, neexistovalo, ale znáte to, zakázaný ovoce chutná nejvíc, jo? Čili... jsou taky lidi, kteří on třeba trénoval a oni se pak upijou. Ale já si myslím, že já jsem taky poznal spoustu fotbalistů s velkým talentem a pak to třeba nedotáhli tak daleko, ale... A kde si myslíte, že byl u vás ten nejdůležitější zlom? Já myslím, zlom je v tom mladším věku, co se týče 15 až 18 let. Jo. Já si myslím, že to je tam to udržet, to si myslím... Těch... A proč? No tak, já jsem se tam držel v klidu teda v tom období, ale... Já, ale jo, tak chodí jako na diskotéky a no, no, chodí se pít, někam se jde a... No. A to člověk musel v tom věku být hodně pozorný. No. A vy jste se teda věnoval? Já jsem měl, si myslím, v tomhle jsme byli dobrou hlavu, jako řekněme, že... No a tak byl jsem byl vycvičený docela. Taky jste byl na diskotéce, ne? Ale jo, taky jsme se sekli politně. Ale člověk musí vědět, kdy, jakože... No já vím. Ale jako říkal můj táta, ten říkal vždycky. Když něco děláš, tak to dělej pořádně. Když jdeš do hospody, tak to dělej pořádně. Když jdeš na fotbal, dělej to pořádně. Cokoliv, že jo? Takže když jsme šli do té hospody, tak pořádně. To vždycky stálo za to, že jo? Takže no, třeba tak moje žena ví, jako třeba... Když jsem pak přišel, tak ona viděla... Že jste tam byl pořádně. Pavel se stal v hospodě pořádně. Všechno pořádně. Ne, ale já myslím, kde nastat, tak mezi 15 a 18 myslíte, že je důležitý se takhle udržet, jo? To si myslím, že jo, že to je takový ten... Aby prostě člověk neřekl, už toho mám plný zuby toho fotbalu, samozřejmě já jsem to měl kolikrát taky na jazyku nebo to, ale já mám fotbal ještě dneska strašně rád a strašně mě to baví. A mě taky. Mě bavilo, takže jsem u toho zůstal. Já vás třeba dobře. Mám i na PlayStationu. Já vás tam honím podle lajny, to byste koukal. A koukal jste teďko na zápasy? Na náš třeba, jak jsme hráli se Švýcarama první. Koukal jsem. Já taky. No a? Co vy? Taky se koukám. Tak vyhráli jsme, že jo? Trošku tam duněli břevna teda. 3 body dobrý. Co? 3 body. Cože? 3 body dobrý, no. 3 body zaplať pánbu, no. Ale já nevím, jak to tak jako nešlo úplně, jak jsem myslel, no ale tak, no tak bývá, že jo.
tak víte, byl to první zápas na mistrovství Evropy, těžký nervy. Proti domácím. Oni nervy, my nervy. No ono to vypadalo, že oni mají nějak menší nervy, nebo oni lítali, se snažili víc dopředu, my jsme se soustředili spíš jenom bránit. Vypadali, když jezdí na motorkách proti našim. A čím to je, že najednou ty hráči, koukáte se, říkáte, ty červený mají nějaký motorky nebo co? Říkáte, oni ty naši neběhají. Ne, oni taky běhají, ale vypadají, že jsou utáhný taky už jako hodně. A přitom to není v té kondici, že jo? Tu kondici mají dobrou, ne? Tak já nevím, tak... No já už vůbec ne, ale... Co myslíte vy? My jsme se soustředili hlavně tato nedostat gól, si myslím, a to se nám povedlo. No to se povedlo. Ještě s tím, že jo, ale... Pak, že jsme dali góla, to bylo trošku šestička. To bylo dost jako šestička. A bylo šestičko, ale když ty dřevna důměli, teda. Doufáme, že ten příští zápas bude lepší. No. No ale čím tohle to je, že to mužstvo je fyzicky spíš všechno, najednou to vypadá, že tam ty kolem nich kroužejí v podstatě na nějakých motorkách a... To se stává. A čím to je, stává, jako, prostě, to je nějaký psychický... Kolikrát tefra? Se mi stal zápas, že jsem se 20-30 minut nepotkal s balonem, říkal jsem si... 30 minut jsi se nepotkal? Kolicky jsi nad ním běžel, on tam nebyl. Nebo nepotkal, možná, že mi to nějak štrej, nebo mě to trefilo a to bylo... Jo, celý, okolo těsně. No, ale kolem nás si to prostě dávali, že jsem říkal, co tady děláme dneska. Jo, to se mi... Jo, to stalo se to kolikrát. Že vy jste na hřišti a kolem vás to lítá, jenom vás se to nedá. Takže jsem go, že jdeme na půlku a jako stává se to. Snažíme se to jako nějak změnit, ale nejde to. Že to nejde a tak se začne nadávat, začne se rozhodčímu. Prostě se snažíme něčím to změnit a kolikrát to nejde. No ale řekněte, když jste přišel do Itálie, tak vy jste nadávka moc nerozuměl na začátku, ne? No právě, že já už jsem asi, jelikož jsme měli soustředění u nás ve Františkových lázních, tak za ten měsíc jsem se naučil skoro všechno, takže... Jo, jako nadávky jste uměl první asi, ne? To je nejrychlejší. To je nejrychlejší a pak postupně to bylo horší, co to rozumět, ale... Jako jsem měl českýho trenéra vlastně první rok u mě, ty první měsíce, já jsem vlastně za 4 měsíce se docela domluvil, takže už to bylo dobrý. Že už to bylo dobrý. No. A co taková, tady to můžete říct italsky, tady skoro nikdo neumí, nebo málo, taková italská nadávka pěkná, fotbalová, když se jako lítá po hřišti mezi hráčema. No, jsou ty klasický Italo, jak vidíte ty ruce, taky to lítá nahoru, já už jsem se taky kolikrát si říkám, co to tam dělám. Jo, ale no ty gesta prostě, člověk se naučí, protože se mu líbí, že jo? No to přijde pak samo, když člověk prostě v tom žije, tak už mu to ulítne, protože to vidí, že to dělají ten nějakou takovou nadávku italskou, takovou fotbalovou, ale. A může být hodně sprostá, protože... To se čte i z televize, va fanku, no takovýhle věci, to jako... Co jste říkal? Já bych to chtěl umět. A vy to určitě umíte. Ne, neumím. S těma Italama. Ne, neumím. No tak říkám jako, jdi někam, že jo. Vím kam asi, a to řeknete jak. To bylo Vafankulo. Vafankulo? No. To je taková nadávka jako... Taková no, jako, dej mi pokoj, Vafankulo. No já vím kam. A Vafankulo. No. A já myslím jako pořádnou. Ne, to ne, pořádnou. Jak mi říkáte, to Vafankulo, jo. Ale jo, většinou, protože... Pak ty horší, to už člověk musí být mimo. No to by mě zajímalo, mimo, ty horší. Jo. Nějakou pořádnou, tak... Vafankulo, ale to... Testady. Cože? Testady. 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 A to je jako... No to... Co se nedá říct? Se tady nedá, jako... Můžete, my to propípáme. To, my tam pípneme, jako budu to vědět jenom já. Testady káco, nebo tohle, a to prostě... Testady káco? Všechně se to... No, to se přeloží blbě. To zní krásně, ale... No, to radši nebudu překládat. To už je hezčí, jo? No, to je pěkný. A starý káco, to vypadá jako, že mluvíte o nějakých baráčích, nebo co je starý káco? No, ale je to a starý káco zhruba znamená co? A starý káco? To je ošklivá, to je jako... Jo, jako v jakém smyslu ošklivá? Jako hlava, to je... To ne, to se nedá. Co se nedá? A starý káco? Jako hlava, tohle jo? Kamelině! Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Edita Adlerová. Paní Edita Adlerová, operní pěvkyně s pozoruhodným příběhem. Zpívala, pak si dala přestávku, teď zase zpíváš, jo?
No, dalo by se to tak říct. A jak se to přihodilo? Vy jste dělala konzervatoř v Pardubicích nebo kde, pak jste šla zpívat do Plzně, tam vás obsadili jako nejmladší Carmen. Vy jste trošku typ do Carmen. Ne, to mám všechno omylem v podstatě. To bylo všechno omylem? Řekla bych, že dost často se mi něco stává tak jako omylem. Jo, no ale pak vy jste byla taková impulzivní, jak jsem koukal, že jste vždycky poznala nějakého partnera a hned jste s ním žila, že jo? Jste koukal, jo? No. A kde jste to viděl pro mě? To jsem měl v rešerších o vás. Jor, a kdo vám je takhle přechystl? To dělají mi agenti. To máte divný agenty teda? No, že jsem tak vždycky... tak myslím, no. No ne, tak nemělo to na to vliv na tu kariéru. Ježíš, to já vůbec ale nevím. Ne, se ptám. No ne, já nevím, to netuším, jako já v tom nevidím souvislost. Vůbec. Ne, tak dobře, tak vy jste zpívala Carmen v Plzni. V Plzni. Ne, oni lidi mají prostě takový zlozvyk, že jo, ta Carmen je slavný příběh, že ho všichni známe. Ano. A v tom viděli jako nějakou paralelu, jakože já když, jak se v našich zeměpisních šířkách vypadám, no. Tak logicky musím být jako ona. Že jo, ještě když ji navíc zpívám a ještě se... Na mě to napadlo tak, když jsem vás viděl. No a to je úplně, ale prostě... Co si hned říkal Carmen? Ne, ale počkejte, no. Můžete mi to teda vysvětlit, no. Vy jste zpívala tu Carmen? No, ano, já jsem zpívala tu Carmen, protože jsem se nachomejtla u předzpívání, kde jsem skutečně vůbec neměla být. A proč jste tam neměla být? No, protože jsem tam jenom doprovázela spolužáky a paní profesorku, tehdy mi bylo 18 let a jen jsem se šla podívat, jako jak to vypadá na konkurzu. No, a zaspívala jste a oni vás obsadili? On mě pan šéf, tehdy to byl pan šéf z Plzně, jenom pozval, abych mu taky něco, a já jsem ani zpívat neměla. No a on mě obsadil, jakmile mě uviděl, právě ho to asi taky napadlo. No tak, no, jo, prvoplánový dirigent no, nějaký. No. No. No a takhle to vzniklo. No a tak jste zpívala Carmen. Zpívala jsem Carmen, čímž jsem dostala ten titul, který stále teď, bohužel teda už asi neodpáře nikdo, nejmladší. No ale odpáře, no ale... V historii to... české opery, že jo. No, no, ale pak jste nespívala, že jo, pardon? No, potom se to tak semlelo, protože já nikdy ty věci moc právě, jak ty kariéristky to dělají, že jo, ty blondýny to dělají hodně. A byste nějak zaujatá proti blondýnám? Ne, vůbec ne, ale že byste říkal, že byste s ní... Ale já jsem se neptal, co dělají kariéristky, já říkám, no že a já jsem právě jako to ale nikdy tak neměla, no. No a vy jste měla nějakou přestávku? Já jsem měla prostě přestávku, protože přišel můj první syn. No, syn asi nepřišel sám, že? No, ale takže je pravda, co jsem říkal na začátku, že vlastně ty vztahy vám trošku ovlivnily tu kariéru, nebo... To snad každému ne, nebo... No tak ale někomu třeba. Takže vlastně naopak začne dělat něco jiného. Mně ne? Vám ne. Mně ne. Já to mám před sebou. Ale... A Pavlovi taky ne. Taky ne. Mně ne. Tak jo. Že ne? Ne. Ne. Jsme držáci, bomba. To jako vy jste měla vlastně smůlu, že jste nepadla na partnera, jako jsem já, nebo tadyhle. Tak co jsem já teda? Vy můžete být maximálně držačka. No ale že bychom takový, jako, je to někdy štěstí padnout na chlapa, no, jako je Pavel, jo. Nebo já. Jenomže ono jako najít si dobrýho chlapa není jako se najít dobrou ženskou. No tak to je není, víc. No dobrých no. Ženských je víc, no, tak o dvě větši. Já bych si vybrala. Na co je pro vás dobrý chlap, prosím vás? Jako tady jste teď obložená super, že jo? To je docela dobrý tady, no. No. No, ale jinak je tady to... Tady je všechno teďko. Jinak, a to je svátek. No to je svátek. No ale co je pro vás dobrý chlap? Co je pro mě dobrý chlap? To nás dobrý chlapy zajímá. Helejte se, to je těžký, no. To vám no každá těžký. Baba bude těžko vysvětlovat, ale já prostě potřebuju já... někoho, kdo by mě prostě nějakým způsobem jak si zajistil takovou tu stabilitu. Zajistil, že? To je Pavel. Já jsem umělkyně. Na to nejsem já, jde. Já jsem prostě umělkyně. Já bych vám mohl poradit, kdo by vás zajistil. No, ale na to jsem je... dobrý já. To není pravda, protože tam to nemáte v pořádku, ty vaše úsudky, protože tady Pavel je zadán, vy taky, že jo, a tak víc by mě zajistil jako umělkyni, to tak většinou vypadá, že jo, tak co já chudák, to dobře, tak to je první parametr, kdo by vás zajistil. No, samozřejmě. To je pěkný, no, teda. Jako co si budem povídat, že? No to si budem povídat. Co láska? No to už bylo všechno. To už. No ne tak, ale... Přece, jako žena musí být romantická taky, ne? Já no. Jsem, já mám ani nevím, tak já jsem umělkyně, že jo, tak já jsem jako vlastně z profese musím být, no dobře, tak jo. To jste nebo ne? Jo, to já neposoudím. Já můžete tak... posoudit vy dle mých kritérií třeba. Podívejte, ale zatím, když jsme se bavili jenom o těch mužích, tak jsme se stali k tomu, že vás měl zajistit. Hmm. A pak? Co jako? Tak už bude veselé. No. Tak už bude všechno dobrý. Opravdu? To ale krutý, ne? Jo, samozřejmě. A vy to budete jako, jako takový revanč těm mužům, ne? Že jaký to revanč? No říct si, stačí mě zajistit. To se týká mě. No, já vím, ale že to je strašný říct po muži, že stačí vás zajistit. No jo, no. Já to tak poslouchám, jak by to tak mohlo být, a je to fajn, no.
Asi si to pořídím. Ne, tak jo, v opeře obzvlášť, že jo, tam ty květiny jsou takové, jak si obvykle projev. Rozumě, trošku diamantíku by mohlo být, jo. Trošku diamantíku? Myslíte jako diamanty? No co je to jiný? Na mě. To říkáte schválně teďko? No samozřejmě. No. No a říkáte to blbým směrem teda. A to je ta moje chyba. Jo? No jo. To je pro vás tradiční. To je pro mě tradiční omyl, no. No a prosím vás, tak aby jsme se dostali k něčemu romantičtějšímu z těch strašných věcí, jako je zajištění a diamanty. Vy teďka vystupujete s tou kolegyní, tu Voici, se zpíváte tam taky, Carmen? Taky máme habanéru upravenou. Ona mi tam zpívá mužské sbory, paní Richterová. Ona vám zpívá mužské sbory. A vy nám to tady prý předvedete? My vám předvedeme šavlový tanec. Šavlový tanec? Že paní Richterová skvěle textuje také různý kousky a šavlový tanec taky zbršila. Tak no. To se na to těšíme. No. Edita Adlerová! Blížíme se taky tudy, severem kasu, severem kasu, severem kasu, severem kasu, můžete se našich prstů bát, jdem krás, tam, jdem krás, tam. Jakmile otočíte svoje nosy k stolu zády, severem kasu, severem kasu, severem kasu, severem kasu, ať je lidá ženská nebo chlap, jdem krás, jdem krás, tady tak vidíte všechno kolem, nepomůže, nezastaví, severem kasu, severem kasu, severem kasu, severem kasu, no ale prostě udělaj, jdem krás, jdem krás, tady tam, kdo tam. Dalším hostem je pan Lumír Cera. Pan Lumír Cera je státní zástupce na nejvyšším státním zastupitelství v Brně. Ano. Prosím vás, jak jsem to rád zorientoval, o nejvyšší státní zástupce, a on jich je přitom asi 10 nebo kolik. Kolik je jich? Ne. Nejvyšší státní zástupce, v současnosti tedy nejvyšší státní zástupkyně, doktorka Vesecká, jenom jedna. Jeden, no aha, tak to je správně. Ale pak je nejvyšší státní zastupitelství. Sídlí v Brně, to znamená, že ona je v čele tohoto úřadu. A tam jsou už další jenom takový tam jako... Tam jsou další státní zástupci. Náměstci, ředitelé odboru, ano. Vedoucí oddělení. A teďko další. Státní zástupce je to, co dřív býval prokurátor, ano. Čili to je vlastně žalobce za stát. Tak. Čili, když třeba čtete noviny a tam se dočtete, že to vypadá, že Jarda krade, tak vy jako státní zástupce máte říct, tady jsem čet s tím Jardou, přešetřete mi to, chlapi. A to vy řeknete policii. Ano. Policie to vyšetří, přinese vám to. No, kdybyste to dopověděl. No, já bych to řekl takto.
Jinak bych mohl dělat nejvyššího státního zástupce. Tím se zabývají okresní státní zastupitelství. Tady tímhletím. No ne, ale nebo ten princip. Ale policajt to přinese princip pak... je skutečně takový, že vlastně vyšetřování trestné činnosti se zabývá policie a státní zástupce, jak se říká, je pánem trestního řízení. To znamená, že státní zástupce rozhodne, zdá se věc, který bude stíhat, nebo nebude stíhat. Zdá se to... věc zastaví, no, nebo známe. Pošle k soudu, anebo no, taky nepošle k soudu. To všechno jsme prošli. Celou tuhle tu školku, jestli se to dá někomu jinému, anebo jestli se to zastaví. To vrátí policii. Nebo se to vrátí někam a pak se to odloží, nikdo neví kam. To. Že jo? Ale prosím vás, no teďko je to období, že tady nám říká, že je válka státních zástupců. Je válka teda? Já si myslím, ne, kdyby byla válka, byl bych v bitevním poli. Byl byste v bitevním poli jako státní zástupce, jo? Ne, tak to byla nadsázka, pochopitelně. Já si, no, takhle je tam hádanice určitá, nemyslím, jo. Já si myslím, že základ toho, co vlastně veřejnost sleduje a co je tedy tématem sdělovacích prostředků, tak ten základ toho problému je velice jednoduchý. No. Tam se o žádný velký problém nejedná. Jedná se v podstatě o to, že až do případu pana Čunka bylo postupováno určitým způsobem. Jinak než na jednou. V případě pana Čunka se postupovalo konkrétním specifickým způsobem. A tam nejvyšší soudci nějaký, pan Baxa, že jo, pan Rychetský řekl, že to jako jinak, než to bývalo. Což by tedy ještě pořád, bych řekl, jako nebyl ten zásadní problém, ale zásadní problém je, že ten nový způsob není realizován v těch dalších věcech. To znamená, že v těch dalších věcech se postupuje tím původním zase tak, způsobem. Jako to bylo předtím. Vy jste dělal 20 let trestní věci, že jo? No. Trestní právo. No. A teď vás ale přeřadili na netrestní. Ano. Mohl byste mě to vysvětlit, jako po 20 letech, když jste dělal trestní? Co je tak dobrýho na tom, že jste na netrestním? No, já jsem tím byl velice překvapen, protože jsem se dozvěděl vlastně v listopadu loňského roku. Já vždycky pak čtu, že to je velmi dobře. Ta změna toho zástupce, že tím, že to nikdy nedělal, že to jako osvěží, nebo co? To nikdo neřekl. Já jsem to čet někde. Jakýkoliv zástupce byl přiřazený jinam, tak jsem se vždycky dočet, že to je výborný. Ne, mě bylo v pátek jenom řečeno, že v pondělí prostě musím na jiný odbor. Na jiný odbor. Já jsem z toho pochopil jenom to, že to musí být rychle, jakože to musí být během toho víkendu. Ale vždycky pak to vysvětlení je, nebo co si myslíte o tom, tak pojďte, tady se něco přešetřuje, třeba přeřazení právě státních zástupců, vyvolá to pozornost, podezření, nedůvěru, ministr požádá nejvyšší státní zástupkyni, aby mu k tomu dala zprávu, ona mu dá zprávu a on nám oznámí, že podle zprávy to bylo v pořádku. Tak to je jako, když Franta říká, že mu dal Jarda facku a Jarda říká, že mu ji nedal. No, tak já jsem se ty důvody nakonec taky dozvěděl. Jo? No, minulou středu. Prosím vás. No tak to šlo rychle nějak. No a netrvalo to ani 7 měsíců. No to jste na tom jako ty fotbaloví fanoušci, už ti to budou mít rovnou na stadionu ty soudy. A to mě napadlo, proč nemáme my lidi rychle soudy? Proč to mají jenom fanoušci teďko? Máte taky někdy těžkou kauzu? No, tak já už teď dělám agendu netrestní, to znamená, že tam je... Čili to je zmrzlina. Tam to bych neřekl, že to je zmrzlina, ale... No, co je netrestní agenda? Netrestní agenda, státní zastupitelství nebo státní zástupci mají mimo jiné také povinnost vykonávat dozor jednak nad věznicemi. No, tak ta se dělá věznice sama, ne? Ne, to je nezávislý. Tak vy dohlížíte na vedení věznic. Ano, na vedení věznic, no. Dělají to státní zástupci krajských státních zastupitelství. A kolegové na okresek dělají obdobnou... No, tam by nejste na okresek, obdobnou, to dělají kolegové. A to dělají kolegové na okresek, dělají obdobnou činnost vůči školským zařízením, jako jsou dětské domovy, výchovné ústavy a taková zařízení. No tak přijedu dobrý a jedu. A já mám na starost koordinaci tady této činnosti a podstatě metodiku. To je ulejvárna nejlepší. Koordinace ideální. To znamená, já bych scháněl tě Lojza, domluv se s ním. No tak se tam je za koordinaci. Nemůžete se na tu štejde. Ne, tak je potřeba vyřešit. A Lucka taky ne. Je potřeba vyřešit různé právní problémy, které se tam vyskytují. A... Ne, koordinaci jako. No, tak aby prostě se postupovalo jednotně. Čili ráno přijete do práce z toho zázemí výborného a koordinujete. No. Je tam třeba problém, že se zdá, že ne ve všech věznicích jednotný náhled na poklesky tedy vězňů, třeba na držení mobilu. Takže není jednotný náhled, ale já furt čtu, že si telefonujou s někým. A vy mi říkáte, že není jednotný náhled, no tak tam nebyl nikdy ve věznicích jednotný náhled. Ne, tam se mění náhled podle bankovek, že jo? Ale ne, tam by náhled by měl být jednotný. No náhled. A co s náhledem? Náhled to znamená, že jedno jednání by mělo být posuzováno buď to kázeňsky, anebo jako trestný čin a ta hranice by měla být stejná ve všech věznicích. Měla. Nemělo by to být tak, že někdo třeba, tam se to bude posuzovat tak a jinde jinak.
No já vím, ale to tady je tak všude, tady i rozsudky máte. To je úkol pro metodiku, to znamená zhromaždit poznatky, vyhodnotit je. Poznatky. Ano, vyhodnotit. Čili ráno hned po novinách jdete do těch papírů. No a tak dívám se na hlášení z věznic, jaké jsou tam staly mimořádné události a zažívá to ale poklidný život teďko, ne? V tom trestním to bylo asi horší, ne? No tak v trestním to byla zase úplně jiná agenda, taky se lišilo tím, že jsem to... Vy jste taky koordinoval v trestním? Ne, v trestním já jsem dělal přezkum skončených věcí. Přezkum skončených, no. Jestli byly skončený oprávněně, nebo dobře? Já jsem tam v podstatě, nejvyšší státní zastupitelství má právo zasáhnout do skončené věci. Do neskončené nesmí, musí počkat, až ta věc je skončená, to znamená, že je definitivně rozhodnuto. A nejvyšší státní zástupce může nařídit provedení kontroly skončené věci a věc se zkontroluje. To znamená typicky nějaký trestný čin, policie to odloží. Tak já mám tam, počkejte, já mám dobrou trestní kauzu Kajínek. Proč se neudělal ten proces znova? Proč se neudělal znova to? Studoval jste to? Ne, to vám musí říct ten, kdo se seznámil se spisem. Já bych ale tady řekl ministr spravedlnosti tenkrát, že by to mělo být znova. Dva ministři to řekli a nic se nestalo. Já si myslím, že pokud tam byl nějaký mořádný opravný prostředek... Ne, myslím, tam byl určitě, protože, nebo opravný prostředek, ale říkali ministři dva spravedlnosti, že by měl být nový proces, jo? Nebo že by se měl přezkoumat, nebo já nevím, co to máte v té vaší hantýrce. Já přesně nevím, jak to bylo s případem vlastně Kajínek. No tak to jste nemohli přezkum skončený věci? No, tam by se dělal přezkum jiným způsobem, ale pochopitelně se tam provést mohl. Mohl. Tam, pokud by tam byly podmínky pro dovolání, to vám nejsem schopen říct, jak to bylo skáno. No, to vždycky skončí takhle. To vám nejsem schopen říct, já to na stole neměl a dělám jinou agendu a teď jsem byl přeřazen. Tak mohl bych si také něco vymyslet, ale to by jasně nebylo fér. Jo, to vy můžete jako. No právě nesmíme. Vám bych si mohl něco vymyslet. No ne, ale tak přezkum skončený věci, tohle by byla na to typická ukázka, ne? To by byla taky žádost nějakého státního zástupce, že by řekl, já se na to podívám, když je to skončí. No, tak přezkoumávají se věci, já vám můžu říct o věci, které znám. Třeba jsem přezkoumával věc zatopení pražského metra, kde bylo spousta... Tam se zjistilo, že se nic nestalo vlastně, že to nikdo nemohl. No, ale... Že to mohla voda. Ale zjistilo se to. No. To jako ten strom na Staromáku, jak se zjistilo, to zavinil ten strom tím, že spadnul. Že? A ne, vítr, ale... vítr tak... mu, spolupachatel byl vítr. Tam byla... To jsou český, že... Zajímavé, že vy se ptáte, co bych musel říct, aby mě vyhodili. No. Ale já jsem se zabýval spíš tím, co nemám říct, aby mě nevyhodili. To je mi jasný, proto se vás ptám, co byste museli říct, aby vás vyhodili. Ale to, co byste neměli říct, aby vás nevyhodili, toho bude hodně. Takže tuto otázku já jsem se vůbec nezabýval. Čili nemáte připravenou odpověď? Nemám, naprosto ne. A dokdy byste ji vypracoval teda? No, tak bych si ji přečetl. No a kdy byste to viděl zhruba? S tím, že já bych se stavil proto na zastupitelství, vy mě tam přivítáte. Jak dlouho to vidíte? Co dlouho vidím? No tu odpověď. Třeba kdybych vám řekl... Tak kdy se můžu stavit na státní... Výsledek přezkumu katarského prince. Kdybyste mi řekl? No. Tak za to by vás vyhodili. Tak to bych neměl, to je... Ale jak dopadl ten přezkum? Jak to dopadlo s katarákem? Já nevím. Kdo to zkoumal? To jsem zkoumal já. To jste zkoumal? Jak to, že furt děláte státního zástupce? No... Ale už nedělám tu věc. No tak, zaplať pámbu. Jo, děláte koordinaci teďko. No. A jak dopad přezkum kataráka? No, přezkum dopadl tak, že ta věc se vrátila k došetření policií. A to je asi tak všechno. Potom ten výsledek... Věc se vrátila k policii, katarský princ do Kataru. Já už neznám, protože pak už tou věcí jsem se nezabýval. Pracoval jsem jinde. A nemáte pocit, že tady hrajeme na babu nebo něco? Tak, jako všichni? To nevím, tak to je otázka vašeho usudku. No ne, tak byli jsme ujištěni, že katarský princ bude potrestaný, ale doma. Pak jsme dostali zprávu, že potrestaný nebude teda. A no, prý tak... v tom byl nějaký zahraniční zájem? A co to je zahraniční zájem? No že tak, že by to snad můžu říct, že tam teda... No uvidíme, uvidíte! Pochybuju, že ve věci katarského prince by byl nějaký zahraniční zájem. Nebyl. No ne, mě to taky zajímalo. Či zájem by tam byl? No asi Kataru, ne? To. Možná. No je. A koho jiného? A myslíte, že by se za katarského prince brala Belgie třeba? No, tak to pochybuju. To těžko, že jo?
A tak já, až bych se stavil pro tu odpověď na státním, tak bychom prošli toho kataráka. Já bych vám to řekl takto, odpověď by zněla si takto, za katarského prince se Belgie nebrala. To je výbor, to je bomba, toho budou plný noviny, lumícina! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Večer, musím vám říct, mám takový pyšnej, hrdej pocit po letech, protože po mnoha letech dosáhla výrazného úspěchu česká armáda, když dobila kótu 718. Tam byly ty Greenpeace proti radaru. A čet jsem, oni je všechny sundali z těch stromů, i ty, co byly v korunách, a odnesli je k výslechu. Premiér se velice zajímal o to, jestli se s nima zacházelo citlivě, to se teď musí po Čekteku, to by mohla být velká politická prohra. Takže si představuju, že nesli a cesto jim zpívali u kolébavky. Jediný, kdo tam nebyl ani v korunách, byl šéf strany zelených, pan Bursík. Ten prý byl položit nějaký základní kámen k nový jaderný elektrárně, ale to je zatím tajný. Tak se pojďme podívat, co nám přinesl tento týden. Trošku mě zaujala ta hladovka, ne pro tu samotnou hladovku, to je jaksi legitimní nástroj občanské neposlušnosti, ale ty informace v novinách, když se podíváte jenom po těch titulcích, tak je to zajímavé, co všechno se v novinách objeví. Tak třeba Lidovky psali, jen ať si hladovějí. A hned je tam napsáno, hladovka antiradarových fanatiků působí trapně a směšně. No na to by se zase dalo říct, že to píše radarový fanatik. Nebo spackaná hladovka aneb Paroubkovi králíčci. To vypadá, že Paroubek něco spackal. Tady je hladovka proti radaru, se dál bude držet řetězově. A to sice, že půst budou držet například poslankyně strany Zelených, Olga Zubová, herečka Anna Geislerová, bývalý disident a novinář Petr Úl, senátorka za ČSSD Alena Gajdůšková, nebo sociolog Jan Keller. To nic proti tomu, ale když to držejí politici, je to zvláštní, protože já myslím, že politika je od toho, aby nemuseli lidi držet hladovku. Takže když držejí politici hladovku, tak je vidět, že politika nefunguje. To mně přijde trošku zvláštní. Dietní kůra sociálních demokratů. Po aktivistech bude nyní o hladu i Zubová. To je bomba. Doležal je X novinář, drží hladovku za radar. To znamená, ten asi přitom i jí, nebo co. A snášej hlad, posílíš mír. To napsali taky Lidovky. A nebo zneužitá karta jménem hladovka. Prosím vás, u nás cokoliv uděláte, tak je to buď zneužití, nebo vydírání. Já teda, když takhle pořád říkám slovo hlad, tak dostanu hlad. Hladová spartakiáda. Nebo hladovka Tamáše a Bednáře byla vydíráním. To je to, co jsem říkal. Buď zneužití, nebo vydírání. Já myslím, že ani jedno, ani druhý. Ale musím říct, že nejdůležitější je zpráva doktora, který říká, jako lékař je musím pochválit. Jistá forma půstu je bezesporu zdraví prospěšná. Tak. To by bylo, dámy a pánové, zatím všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je, dámy a pánové, fotbalista par excellence, pan Pavel Nedvěd! Pavel Nedvěd,
Kdo nezná Pavla Nedvěda, ať se nebaví o sportu ani o fotbale zvlášť, držitel zlatého fotbalového míče, tak bychom se jestli podívali na některé vaše kousky. Možná to připomene i vám některé chvilky, které už jste zapomněl, prosím. Sválně, jestli si vzpomenete, co to je. Třeba tohle. 96. proti Itálii. Co takhle pamatujete? Skoro všechno. Tohle. Tohle byla náhoda. Mě trefili do mě, pak to spadlo do brány. Jo. A. Že jste trefil balón a spadnul do brány, jo? Oni mě trefili do mě. Cože? Oni mě trefili do mě. Oni vás trefili a to tam spadlo. To se oni nechtěli. Ale tohle jo, tohle už bylo skvělé. To bych moc neříkal, tyhle věc. Tohle? Tohle bylo proti La Coruně. Lize mistrů, ten rok, co jsem vyhrál zlatý balón, myslím. Tohle bylo na Manchesteru. Stejně to nic. Tohle je neuvěřitelný, ne? Tak co dělali všichni? Problem. To letí čekali, půl hodiny. Spadne, to bylo na Barceloně ten kusel. Tohle je krásný. Já bych se uměl radovat, no ale nemám ten gol. Tohle je dobrý, no ale tak tam je výhoda, že můžete střílet jak ruce chcete, že jo? Že není nějaký limit prostě? No ne, to ne. To je ten samý zápas. A tohle? To je ten samý zápas. Jsi na to sáhnul a neudržel, že jo? Trošku zahnul dopředu. Malinko to před ním mohlo. Tohle, co to znamená tohleto, až jste dělal? Já ani nevím. Asi jsem nadal, ale nic. Tohle bude s rozhodčím, ne? To bylo s rozhodčím, rozhodně. Jo, že něco pískal blbě. Tady jsem brečel, to bylo špatný. Tady je zlatý balón. Tak ten u nás mají... Tyhle záběry si vůbec neviděl. Cože? Já jsem nikdy neviděl tyhle záběry. Tyhle záběry, tyhle teď mě máme unikátní. Proto jsme je sem dali, ale je nutno říct, děkujeme abrakadabraka, že u nás máme jenom dva fotbalisty, kteří mají zlatý balón, pan Masopusta, vy, že jo? A jaký to je, když vám ho dávají, takový zlatý balón? To přece jako není tak snadné. Já myslím, že si to ještě ani neuvědomu, to je neskutečné. Ještě teď nějak je to dost dlouho? Je, no, je to nějaký rok, ale... To přes dva roky, ne? Ne, to ne, to je pět let. Pět let? No. Tak je to přes dva roky, no. A vy si to furt neuvědomujete, ne, na kdy vám to jako doklapne, nebo to jako jednou, najednou jednoho dne budete, ježišmarja. No já myslím, že se taky zpátky nekoukám, to co zpátky bylo. Zpátky ne. Já myslím, že člověk musí až potom, až skončí, tak no. Se ohlídnout dozadu, co vlastně udělal. Ale tak já jsem vás vždycky obdivoval ve fotbale a obdivuju, ale všiml jsem si, že v Česku to tak není úplně, oni vás někteří považují za ohromnou primadonu. No. Tak jste primadona nebo ne? Ale pravdu. Já myslím, že ne. No ne, teďko třeba, když jste řekl, že nepojedete, než se psalo, možná Nedvěd bude hrát, druhý psali, nebude hrát, do toho jsou vždycky ty informace, máme ze zdrojů potvrzených, že nebude, druhý potvrzený bude, no, to jsou pak je, zdroje. Že nebude a pak vyjde článek zradil. No, to tak bývá u nás, no, ale jak říkám, já moc ten vztah s novinářem nemám dobrý. Není dobrý? Není, já myslím, že ne. No ne, ale tak ty novináři jsou všem na světě stejný, nebo ne? To ale jo, určitě, ale venku si myslím, že je víc respektu. Víc respektu? Mm. Jako... Aspoň to, co si myslím, já. Jo, třeba v Itálii teda? Určitě. Napíšou všechno, ale spíš u nás je to tím, že není možné je potrestat, tak si napíšou, co chtějí. No to je tady tak, to je. Ano. Tady jste lovnou zvěří, takzvaně. No to venku nejde. To venku není, že? Tam zaplatíš tak pokutu takovou, no, vysokou že... pokutu. Vysokou pokutu, no. Tak to my tady nemáme. A myslíte si, že celkově jsou jako drzejší, nebo... Že si dovolí teda víc než třeba spíš v Itálii? Urážlivější, nemají respekt k ničemu a ani k úspěchu k ničemu. A řekně... Nerad bych to rozebíral moc, protože... To nemá cenu. To nemá, absolutně. Já už jsem to zavrhl. No ne, a řekněte mi, prosím vás, když jste přišel do té Itálie, třeba speciálně do Itálie, to musí být docela šok, ne, přijít z Česka do Itálie. Já totiž ne. Taky, protože já jsem s Italama spolupracoval, já je mám moc rád. To mám rád vás taky. Ale to musí být šok, ale docela příjemný šok, ne? Já myslím, že jo, protože tam, já nevím, lidi mi připadají spíš takový, se smějou, když se něco nepovede, se stejně smějou. Jo? No, takový, je to takový uvolněnější. Jako vy dáte spíš... nějakou šanci vedla, slyšíte smích z tribu, to ne? Nadává se, je to takový větší pohoda, no, takový... Větší pohoda. No, taky dobře jedí Italové, že jo? Moc dobře. Moc dobře, že jo. A já jsem čet někde, že když jste tam začínal, takže vám dali oblečení na věšák hamby, že jste přišel jako nějak špatně oblečený. No, když jste to tam bylo hned vlastně první rok, co jsem přišel do Itálie. A vy jste přišel takový nejlepší, co jste oblečení. Jako mocha, oni to dali na věšák hamby? Jo, já měl tenkrát sako kalhoty, byl jsem prostě vyseklej,
byly tam bílý ponoštičky do bot a to už prostě nejde. To už prostě nejde. Nešlo u nich a vysel jsem na věšáčku. A nestalo se mi to jenom jednou, bylo to víckrát. Víckrát? Z začátku, protože... A oni to dávali se... jako na věšák, aby jako, že jste blbě oblečený? To byl hlavní věšáček v kabině a tam prostě, vždycky to přišel nejhůř, tak tam vysel. Byl jsem tam často začátku. No, vy jste byl zvyklý, že tam... Vy jste byl zvyklý, že tam... Já jsem se vlastně převlíkal tam. Jo. Ne, ale pak si člověk zvyk. A... Vlastně no, šel s tím dalým, s nima. No ne, ale dneska prý jste velký odborník na módu. Tak no, je pravda, že Italové na sobě, jak si na oblíkání lpějí daleko víc než my, že jo? Určitě, oni si potrpí hodně na značkové věci a mají to prostě rádi a jakýkoliv vrstvy obyvatel prostě jsou rádi, když si můžou koupit nějakou značkovou věc. A prosím vás, u vás je zajímavý taky, vy vůbec nespadáte do takové té tradiční kategorie fotbalistů, nevím, jestli jenom českých nebo světových, to budete vědět líp. Oni mají takový typ žen, který zase mají rádi jenom fotbalisty většinou. A je to vždycky takový období, oni je střídají a ty holky střídají fotbalisty jenom. Ani hokejistu nechce, to zase mají jiný, ty chtějí jenom hokejisty. A to u vás vůbec není, jak se to stalo, nebo čím to je? Vy jste řadu let ženatej, nemáte takovouhle tak partnerku. Já jsem sadil na jednu a... Jo, ale brzo už... velice, že jo? Brzo, já jsem se ženil v 21 letech a vlastně ženě bylo 19, takže hodně mladý a vydrže nám to vlastně do dneška. Za to jsem rád, já si myslím, že... Pro no, fotbalistů je to moc dobrý. Moc ale je to takový netypický u fotbalistů. Tak to musíte vidět v šatně, že jak tam čekají pořád jiný partnerky na ty kolegy. Tak to jsou svobodní kluci většinou, teď už se do toho... No tak to by byl důl, aby se neženil taky, ale... No právě, teď už se tolik nežení, tak brzo si myslím. Tak brzo, no ale že jsou takový faninky holky, co strašně jsou vysazený na ty fotbalisty. Pak jsou ty na hokejisty. Tak já si myslím, že, no tak já nevím, jestli rozdělují ty sporty, jestli koukají na sport nebo na něco jiného. Ne, to ne, nevím. To nevím, no tak ten základ bude stejný, chtějí, aby ten chlap byl úspěšný, no a jedna má radši let a brusle, druhá trávu. To, ale ten základ tam bude stejný, ten nebude v těch bruslích ani v tom trávníku, ale jsou na fotbalisty, já jsem jich pár poznal a moderátor to je vůbec nezajímá. Ale nevím, jestli moderujete v hale nebo venku. No ne, tak to musíte znát, tak to musí být taky náporné, takový člověk jako vy, slavný. No, tak samozřejmě kolem fotbalu nebo no, kolem fotbalu, myslím, ty ženský, se točí jo. Hodně. No, točí se hodně, ženský. Že jo? A ono, a když se točí, tak jaký na to máte recept, aby dali pokoj, jako nebo? Tak já jsem spíš vlastně odhodil úplně všechno, nejenom ty ženský, ale řekněme i co se týče image, já jsem se soustředil na ten fotbal a ono se vás co se říká, týče novin, jste... to jsem se vůbec nevšiml. To je zbytečný rozpělování pro mě. Jak ty ženský, tak všecko kolem. No počkejte, zbytečný rozpělování, tak... Já to tak vidím, takže... No tak když vidíte pěknou ženskou, asi řeknete zbytečný rozpělování. Kde mám míč tady? Pojď se meru, no. Co? No to tak vyznívá, že jo, ale no, samozřejmě. No, myslím, že to tak úplně nebude. Každý otočí ta hezkou ženskou, nebo to, ale musí to zůstat tam a... Jakmile se člověk nesoustředí na ten fotbal, tak si myslím, že je to pak vidět na hřišti. No to určitě. No tak ono taky člověk si někdy řekne, co furt fotbal, že jo? Najednou vidí někoho, ale tak zase na druhou stranu je pravda, že o vás se říká, že vy jste rodina, nebo fotbal, rodina a Bůh. Vy jste takový spořádaný, vlastně nezvykle na ty poměry fotbalistický. A to jste měl vrozený, anebo jste k tomu dospěl sám? Já myslím, že jsem měl dobrý základy, jak od rodičů, tak od mýho trenéra žákovského. A vy jste byl vždycky hrozně urputnej na ten fotbal? Je ve škole a všude? Já si myslím, že mě k tomu vlastně doved už v těch 12-13 letech, když jsem poznal tohohle trenéra, pana Žaloutka, který byl velice tvrdý a právě tadyhle ty vedlejší efekty, jako ženský chlast a takovýhle věci, to prostě neexistovalo. No dobře, neexistovalo, ale znáte to, zakázaný ovoce chutná nejvíc, jo? Čili... jsou taky lidi, kteří on třeba trénoval a oni se pak upijou. Ale já si myslím, že já jsem taky poznal spoustu fotbalistů s velkým talentem a pak to třeba nedotáhli tak daleko, ale... A kde si myslíte, že byl u vás ten nejdůležitější zlom? Já myslím, zlom je v tom mladším věku, co se týče 15 až 18 let. Jo. Já si myslím, že to je... Tam to udržet, to si myslím... No tak, já jsem se tam držel v klidu teda v tom období, ale... Ale jo, tak chodí na diskotéky a chodí se pít, někam se jde a... No. A to člověk musel v tom věku být hodně pozorný. No. A vy jste se teda věnoval? Já jsem měl, si myslím, v tomhle jsme dobrou hlavu, jako řekněme, že... No a tak byl jsem byl vycvičený docela dobře. Taky jste byl na diskotéce, ne? Ale jo, taky jsme se sekli kvalitně. Ale člověk musí vědět, kdy, jakože... No já vím. Ale jako říkal můj táta, říkal vždycky,
Když něco děláš, tak to dělej pořádně. Když jdeš do hospody, tak to dělej pořádně. Když jdeš na fotbal, dělej to pořádně. Cokoliv, že jo? Takže když jsme šli do té hospody, tak, tak to vždycky stálo za to, že jo? Takže no, třeba tak moje žena ví, jako třeba, když jsem přišel, tak jsem přišel, tak ona viděla. Že jste tam byl pořádně. Pavel se stal v hospodě pořádně. Všechno pořádně. Ne, ale já myslím, kde nastat, tak mezi 15 a 18, myslíte, že je důležitý se takhle udržet, jo? To si myslím, že jo, že to je takový ten... Aby prostě člověk neřekl, už toho mám plný zuby toho fotbalu, samozřejmě já jsem to měl kolikrát taky na jazyku nebo to, ale já mám fotbal ještě dneska strašně rád a strašně mě to baví. A mě taky. Mě bavilo, takže jsem u toho zůstal. Já vás třeba mám i na PlayStationu. To a vás tam honím podle lajny, to byste koukal. A koukal jste teďko na zápasy? Na náš třeba, jak jsme hráli se Švýcarama první. Koukal jsem. Já taky. No a? Co vy? Taky se koukám. Tak vyhráli jsme, že jo? Trošku tam duněli břevna teda. 3 body dobrý. Co? 3 body. Cože? 3 body dobrý, no. 3 body zaplať pámbu, no. Ale já nevím, jak to tak jako nešlo úplně, jak jsem myslel, no, ale tak, no, tak bývá, že jo. Tak víte, byl to první zápas na mistrovství Evropy, těžký proti domácím. Oni nervy, my nervy. No ono to vypadalo, že oni mají nějak menší nervy, nebo oni lítali, oni se snažili víc dopředu, my jsme se soustředili spíš na bránu. Vypadali, když jezdí na motorkách proti našim. A čím to je, že najednou ty hráči koukáte se, říkáte, ty červený mají nějaký motorky nebo co? Říkáte, oni ty naši neběhají. Ne, oni taky běhají, ale vypadají, že jsou utáhaný taky už jako hodně. A přitom to není v té kondici, že jo? Kondici mají dobrou, ne? Tak já nevím, tak... No já už vůbec ne, ale... Co myslíte vy? My jsme se soustředili hlavně tato nedostat gól, si myslím, a to se nám povedlo. No to se povedlo. Ještě s tím, že jo, ale... Pak, že jsme dali góla, to bylo trošku štěstíčka. To bylo dost jako štěstíčka. Tam bylo štěstíčko, že ty břevna duněvej teda. Doufáme, že ten příští zápas bude lepší. No. Na čím tohle to je, že to mužstvo je fyzicky spíš všechno, najednou to vypadá, že tam ty kolem nich kroužejí v podstatě na nějakých motorkách a... To se stává. A čím to je, jako prostě, to je nějaký psychický... Kolikrát se mi stal zápas, že jsem se 20, 30 minut nepotkal s balonem, říkal jsem si... 30 minut se nepotkal? Kolicky se na něm běžel, on tam nebyl. Kolem nás, nebo nepotkal, možná, že mi to nějak štrej, nebo mě to trefilo a to bylo celý. Jo, okolo těsně. No, ale kolem nás si to prostě dávali, že si říkal, co tady děláme dneska. Jo, to se mi, jo, to stalo se to, kolikrát. Že vy jste na hřišti a kolem vás to lítá, jenom vás se to nedá. Protože jsem go, že jdeme na půlku a jako stává se to. Snažíme se to jako nějak změnit, ale nejde to. Že to nejde. A, tak se začne nadávat, začne se rozhodčí. Prostě se snažíme něčím to změnit a kolikrát to nejde. No ale řekněte, když jste přišel do Itálie, tak vy jste nadávka moc nerozuměl na začátku, ne? No právě, že já už jsem asi, jelikož jsme měli soustředění u nás ve Františkových lázních, tak za ten měsíc jsem se naučil skoro všechno, takže... Jo. Tak nadávky jste uměl první asi, ne? To je nejrychlejší. To je nejrychlejší a pak postupně to bylo horší, se to rozumět, ale... Jelikož jsem měli českýho trenéra vlastně první rok u mě, první měsíce, já jsem vlastně za 4 měsíce se docela domluvil, takže už to bylo dobrý. Že už to bylo dobrý. No. A co taková, tady to můžete říct italsky, tady skoro nikdo neumí nebo málo, taková italská nadávka pěkná, fotbalová, když se jako lítá po hřišti mezi hráčema. No, to jsou ty, jsou ty klasický Italo, jak vidíte ty ruce, taky to lítá nahoru, já už jsem se taky kolikrát si říkám, co to tam dělám. Jo, ale no ty gesta prostě, člověk se naučí, protože se mu líbí, že jo? No to přijde pak samo, když člověk prostě v tom žije, tak už mu to ulítne, protože to vidí, že to dělají ten důle. Nějakou takovou nadávku italskou, takovou fotbalovou, ale. A může být hodně sprostá, protože... To se čte i z televize, vafanku, no takovýhle věci, to jako... Co jste říkal? Já bych to chtěl umět. A vy to určitě umíte. Ne, neumím. S těma Italama. Ne, neumím. No tak říkám jako, jdi někam, že jo. Vím kam, asi já to řeknete jak. To bylo vafankulo. Vafankulo? No. To je taková nadávka jako. Taková, no, jako, dej mi pokoj, vafankulo. No já vím kam. A vafankulo. No, ale to taky já myslím nějakou jako pořádnou. Ne, to ne, pořádnou. Tak mi říkáte, to vafankulo, jo. Ale jo, většinou, protože pak ty horší, to už člověk musí být mimo. No to by mě zajímalo, ty horší. Jo. Nějakou pořádnou, tak... Vafankulo, ale to... Testadý. Cože? Testadý. Testadý. Testadý, jako... No to... Co se nedá říct?
se tady nedá, jako... Můžete, mi to propípáme. To, my tam pípneme, jako to bude to jedno já. To je starý kácl, nebo tohle, a to prostě... To je starý kácl? Se to, no, to se přeloží blbě. To zní krásně, ale... No, to radši nebudu starý kácl? No, to už je hezčí, jo? No, to je pěkný, je starý kácl, to vypadá jako, že mluví tomu nějaký baráčík, nebo to je starý kácl. No, ale je a starý kácel zhruba blbá, znamená co? Je starý kácel? To je ošklivá, to je jako... Jo, jako v jakém smyslu ošklivá? Jako hlava... To je... To ne, to se nedá. Co se nedá? Je starý kácel? Jako hlava tohle? Ano, lidé! Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Edita Adlerová. Paní Edita Adlerová, operní pěvkyně s pozoruhodným příběhem. Zpívala, pak si dala přestávku, teď zase zpíváš, jo? No, dalo by se to tak říct. A jak se to přihodilo? Vy jste dělala konzervatoř v Pardubicích nebo kde, pak jste šla zpívat do Plzně, tam vás obsadili jako nejmladší Carmen. Vy jste trošku omylem, typ ne, do Carmen. To mám všechno omylem v podstatě. To bylo všechno omylé? Řekla bych, že dost často se mi něco stává tak jako omylem. Jo, no ale pak vy jste byla taková impulzivní, jak jsem koukal, že jste vždycky poznala nějakého partnera a hned jste s ním žila, že jo? Jste koukal, jo? No. A kde jste to viděl? To jsem měl v rešerších o vás. Jo, a kdo vám je takhle přechyst? To dělají mi agenti. To máte divný agenty, teda. No, že jsem no tak vždycky... tak myslím, no. No ne, tak nemělo to na to vliv na tu kariéru. Ježiš, to já vůbec ale nevím. Ne, se ptám. No ne, já nevím, to netuším, jako já v tom nevidím souvislost. Vůbec. No tak dobře, tak vy jste zpívala no. Carmen v Plzni. V Plzni. Ne, oni lidi mají prostě takový zlozvyk, že jo, ta Carmen je slavný příběh, že ho všichni známe. Ano. A v tom viděli jako nějakou paralelu, jakože já když, jak se v našich zeměpisních šířkách vypadám, no. Tak logicky musím být jako ona, že jo, ještě když ji navíc zpívám a ještě se... No, mě to napadlo tak, když jsem vás viděl. No a to je úplně, ale prostě... Co jsi neříkal Carmen? Ne, ale počkejte, můžete mi to teda vysvětlit, tak no, jste zpívala tu Carmen? No, ano, já jsem zpívala tu Carmen, protože jsem se nachomejtla u předzpívání, kde jsem skutečně vůbec neměla být. A proč jste tam neměla být? No, protože jsem tam jenom doprovázela spolužáky a paní profesorku, tehdy mi bylo 18 let a jen jsem se šla podívat, jako jak to vypadá na konkurzu. No, a zaspívala jste a oni vás obsadili? On je pan šéf, tehdy to byl pan šéf z Plzně, jenom pozval, abych mu taky něco, a já jsem ani zpívat neměla. No a on mě obsadil, jakmile mě uviděl, právě ho to asi taky napadlo. No tak, no, prvoplánový no, dirigent no, nějaký. No. No. No a takhle to vzniklo. No a tak jste zpívala. Zpívala jsem Carmen, čím jsem dostala ten titul, který stále teď, bohužel teda už ho asi neodpáře nikdo, nejmladší. No ale odpáře, ale jak to... historii české opery, že jo. No, ale pak to... jste nespívala, že jo, pardon? No, potom se to tak semlelo, protože já nikdy ty věci moc právě, jak ty kariéristky to dělají, že jo, ty blondýny to dělají hodně. A vy jste nějak zaujatá proti blondýnám? Ne, vůbec ne, ne, vůbec ne, ale že byste říkal, že byste s ní... Ale já se se neptal, co dělají kariéristky, já říkám, no, že a já byste... jsem právě jako to ale nikdy tak neměla, no. No a vy jste nějakou přestávku, nebo já jsem měla prostě přestávku, protože přišel můj první syn. No, syn asi nepřišel sám, že? No, ale takže je pravda, co jsem říkal na začátku, že vlastně ty vztahy vám trošku ovlivnily tu kariéru, nebo... To snad každému ne, nebo... No tak vám ale ne, někomu třeba. Takže vlastně naopak začne dělat něco jiného. Mně ne? Vám ne. Mně ne. Já to mám před sebou. Ale... A Pavlovi taky ne. Taky ne. Mně ne. No, tak jo. Že ne? Ne. Jsme držáci, bomba. To jako byste měla vlastně smůlu, že jste nepadla na partnera, jako držá, jsem já, nebo tak jsem já teda? Vy můžete být maximálně držačka. No ale že bychom takový, jako, je to někdy štěstí padnout na chlapa, no, jako je Pavel jo. Nebo já. Jenomže ono jako najít si dobrýho chlapa není jako se najít dobrou ženskou. No tak to je není, víc. No dobrých no. Ženských je víc, no, tak o dvě větší. Já bych si vybrala. Na co je pro vás dobrý chlap, prosím vás? Jako tady jste teď obložená super, že jo? To je docela dobrý tady, no. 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 Ale jinak je tady to... je všechno, teďko. Jinak, a to je svátek. No to je svátek, no ale já co je pro vás dobrý chlap? Co je pro mě dobrý chlap? To nás dobrý chlapy zajímá. Helejte se, to je těžký, no. To vám no každá těžký. Baba bude těžko vysvětlat, ale já prostě potřebuju já... někoho, kdo by mě prostě nějakým způsobem
jak si zajistil takovou tu stabilitu. Zajistil té pavily, já. Jsem umělkyně. Na to nejsem já, jde. Já jsem prostě umělkyně. Já bych vám mohl poradit, kdo by vás zajistil. No, ale na to jsem dobrý já. To není pravda, protože tam to nemáte v pořádku, ty vaše úsudky, protože tady Pavel je zadán, vy taky, že jo, a takový, co by mě zajistil jako umělkyni, to tak většinou vypadá, že jo, tak co já chudák, tak dobře, tak to je první parametr, kdo by vás zajistil. No, samozřejmě. To je pěkný, no, teda. No, jako co si budem povídat, že? No to si budem povídat. Co láska? No to už bylo všechno. To už. Ne, tak ale... Přece, jako žena musí být romantická taky, ne? Já nevím. Tak já jsem umělkyně, že jo, tak já jsem jako vlastně z profese musím být, no dobře, tak jo. To jste nebo ne? Jo, to já neposoudím. Já můžete posoudit vidle mých kritérií třeba. Podívejte, ale zatím, když jsme se bavili jenom o těch mužích, tak jsme se stali k tomu, že vás měl zajistit. A pak? Co jako? Pak už bude veselé. No. Tak už bude všechno dobrý. Opravdu? To je ale krutý, ne? Jo, samozřejmě. A vy to budete jako takový revanč těm mužům, ne? Že jaký to tak, že revanč? No říct si, jenom stačí mě zajistit. To se týká mě. Ne, já vím, ale že to je strašný říct po muži, že stačí vás zajistit. No jo, no. Já to tak poslouchám, jak by to tak mohlo být a je to fajn, no. Asi si to pořídím. No ne, tak jo, v opeře obzvlášť, že jo, tam ty květiny jsou takové jaksi obvyklej projev. Rozumě, trošku diamantíku by mohlo být, jo. Trošku diamantíku? Myslíte jako diamanty? No a co je to jiný? Na mě. Říkáte schválně teďku? No samozřejmě. No. No a říkáte to blbým směrem teda. A to je ta moje chyba. Jo? No jo. To je pro vás tradiční. To je pro mě tradiční omyl. No. No a prosím vás, tak aby jsme se dostali k něčemu romantičtějšímu z těch strašných věcí, jako je zajištění a diamanty. Vy teďka vystupujete s tou kolegyní, tu Voice, a zpíváte tam taky, Carmen? Taky máme habanéru upravenou. Ona mi tam zpívá mužské sbory, paní Richterová. Ona vám zpívá mužské sbory. A vy nám to tady prý předvedete? My vám předvedeme šavlový tanec. Šavlový tanec? Že paní Richterová skvěle textuje také různý kousky a šavlový tanec taky zmršila. Tak no. To se na to těšíme. No. Edita Adlerová!
naším dalším hostem je pan Lumír Crha. Pan Lumír Crha je státní zástupce na nejvyšším státním zastupitelství v Brně. Ano. Musím vás, abych se v tom rád zorientoval, o nejvyšší státní zástupce, a on jich je přitom asi 10 nebo kolik. Kolik je jich? Ne. Nejvyšší státní zástupce, v současnosti tedy nejvyšší státní zástupkyně, doktorka Vesecká, jenom jedna. Jeden, no, aha, tak to je správně. Ale pak je nejvyšší státní zastupitelství. Sídlí v Brně, to znamená, že ona je v čele tohoto úřadu. A tam jsou už další jenom takový tam jako... Tam jsou další státní zástupci, náměstci, ředitel odboru, vedoucí oddělení. A teďko další. Státní zástupce je to, co dřív býval prokurátor, ano. Čili to je vlastně žalobce za stát. Tak. Čili, když třeba čtete noviny a tam se dočtete, že to vypadá, že Jarda krade, tak vy jako státní zástupce máte říct, tady jsem před s tím Jardou, přešetřete mi to, chlapi. A to vy řeknete policii. Ano. Policie to vyšetří, přinese vám to. No, kdybyste to dopověděl. No, já bych to řekl takto. Jinak bych hodil nejvyššího státního zástupce. Tím se zabývají, okresní státní zastupitelství. Tady tím letím. No ne, ale mi jde o ten princip. Ale policajt to přinese. Princip je skutečně takový, že vlastně vyšetřování trestné činnosti se zabývá policie a státní zástupce, jak se říká, je pánem trestního řízení. To znamená, že státní zástupce rozhodne, zdá se věc, který bude stíhat, nebo nebude stíhat, zda se to... věc zastaví, no, nebo pošle k soudu, anebo taky nepošle k soudu. To všechno jsme prošli. Celou tuhle tu školku, jestli se to dá někomu jinému, anebo jestli se to zastaví. Nebo se to vrátí policii. Nebo se to vrátí někam a pak se to odloží, nikdo neví kam. Že jo? Ale prosím vás, no teďko je to období, že tady nám říká, že je válka státních zástupců. Je válka teda? Já si myslím, ne, kdyby byla válka, byl bych v bitevním poli. Byl byste v bitevním poli jako státní zástupce, jo? Ne, tak to byla nadsázka, pochopitelně. Já si, no, takhle je tam hádanice určitá, nemyslím, jo. Já si myslím, že základ toho, co vlastně veřejnost sleduje a co je tedy tématem sdělovacích prostředků, tak ten základ toho problému je velice jednoduchý. No. Tam se žádný velký problém nejedná. Jedná se v podstatě o to, že až do případu pana Čunka bylo postupováno určitým způsobem. Jinak než najednou. V případě pana Čunka se postupovalo konkrétním specifickým způsobem. A tam nejvyšší soudci nějaký, pan Baxa, že jo, pan Rychetský řekli, že to je jako jinak, než to bývalo. Což by tedy ještě pořád, bych řekl, jako nebyl ten zásadní problém, ale zásadní problém je, že ten nový způsob není realizován v těch dalších věcech. To znamená, že v těch dalších věcech se postupuje tím původním způsobem. Zase tak, jak to bylo předtím. Vy jste dělal 20 let trestní věci, že jo? No. Trestní právo. No. A teď vás ale přeřadili na netrestní. Ano. Mohl byste mě to vysvětlit, jako po 20 letech, když jste dělal trestní? Co je tak dobrýho na tom, že jste na netrestním? No, já jsem tím byl velice překvapen, protože jsem se dozvěděl vlastně v listopadu loňského roku. Já vždycky pak čtu, že to je velmi dobře. Ta změna toho zástupce, že tím, že to nikdy nedělal, že to jako osvěží, nebo co? To mi nikdo neřekl. Já jsem to četl někde. No. Jakýkoliv zástupce byl přiřazený jinam, tak jsem se vždycky dočetl, že to je výborný. Ne, mě bylo v pátek jenom řečeno, že v pondělí prostě musím na jiný odbor. Na jiný odbor. Já jsem z toho pochopil jenom to, že to musí být rychle, jakože to musí být během toho víkendu. Ale vždycky pak to vysvětlení je, nebo co si myslíte o tom, tak víte, tady se něco přešetřuje, třeba přeřazení právě státních zástupců, vyvolá to pozornost, podezření, nedůvěru. Ministr požádá nejvyšší státní zástupkyni, aby mu k tomu dala zprávu, ona mu dá zprávu a on nám oznámí, že podle zprávy to bylo v pořádku. Tak to je jako, když Franta říká, že mu dal Jarda facku a Jarda říká, že mu ji nedal. Tak já jsem se ty důvody nakonec taky dozvěděl. Jo? No, minulou středu. Prosím vás. No tak to šlo rychle nějak. No a netrvalo to ani 7 měsíců. No to jste na tom jako ty fotbaloví fanoušci, už ty to budou mít rovnou na stadionu ty soudy. A to mě napadlo, proč nemáme my lidi rychle soudy. Proč to mají jenom fanoušci teďko? Máte taky někdy těžkou kauzu? No, tak já už teď dělám agendu netrestní, to znamená, agendu že netrestní, tam je... Čili to je zmrzlina. Tam to bych neřekl, že to je zmrzlina, ale... No, co je netrestní agenda? Netrestní agenda, státní zastupitelství nebo státní zástupci mají mimo jiné také povinnost vykonávat dozor jednak nad věznicemi. No, tak se dělá věznice sama, ne? Ne, to je nezávislý... Tak vy dohlížíte
na vedení věznic. Ano, na vedení věznic. No. Dělají to státní zástupci krajských státních zastupitelství. A kolegové na okresek dělají obdobnou... No tam by nejste na okresek, obdobnou, to kolegové. No. A to dělají kolegové na okresek, dělají obdobnou činnost obdobnou, vůči školským zařízením, jako jsou dětské domovy, výchovné ústavy a taková zařízení. No tak přijedu, dobrý a jedu. A já mám na starost, koordinaci tady této činnosti. Koordinaci, a podstatě metodiku. No, to je ulejvárna nejlepší. Koordinace ideální. To znamená, já jdu scháněl tě Lojzár, domluv se s ním. No tak co tam je za koordinace? Nemůžete se na to, že jde. Ne, tak je potřeba vyřešit. A Lucka taky ne. Je potřeba vyřešit různé právní problémy, které se tam vyskytují. A... Ale koordinaci jako? No, tak aby prostě se postupovali jednotně. Čili ráno přijete do práce z toho zázemí výborný a koordinujete. No. Je tam třeba problém, že se zdá, že ne ve všech věznicích jednotný náhled na poklesky tedy vězňů, třeba na držení mobilu. Takže není jednotný náhled, ale já furt čtu, že si telefonujou s někým. A vy mi říkáte, že není jednotný náhled, no tak tam nebyl nikdy ve věznicích jednotný náhled, tam se mění náhled podle bankovek, že jo? Ale ne, tam by náhled by měl být jednotný. No náhled. A co s náhledem? Náhled to znamená, že jedno jednání by mělo být posuzováno buď to kázeňsky, anebo jako trestný čin a ta hranice by měla být stejná ve všech věznicích. Měla. Neměl by to být tak, že někdo třeba, tam se to bude posuzovat tak a jinde jinak. No já vím, ale to tady je tak všude, tady i rozsudky úkol, máte. To je úkol pro metodiku, to znamená zhromaždit poznatky, vyhodnotit je. Čili ráno, hned po novinách jdete do tělek papíru. No tak dívám se na hlášení z věznic, jaké jsou tam staly mimořádné události a... Zajímá to ale poklidný život teďko, ne? V tom trestním to bylo asi horší, ne? No tak v trestním to byla zase úplně jiná agenda, taky se lišila tím, že a jsem jste to... taky koordinoval v trestním? Ne, v trestním já jsem dělal přezkum skončených věcí. Přezkum skončených? Jestli byly skončený oprávněně? Nebo dobře? Já jsem tam v podstatě nejvyšší státní zastupitelství má právo zasáhnout do skončené věci. Do neskončené nesmí, musí počkat, až ta věc je skončená, to znamená, že je definitivně rozhodnuto. A nejvyšší státní zástupce může nařídit provedení kontroly skončené věci a věc se zkontroluje. To znamená typicky nějaký trestný čin, policie to odloží. Tak já mám dobrou trestní kauzu Kajínek. Proč se neudělal ten proces znova? Proč jsem udělal znova to? Studoval jste to? Ne, to vám musí říct ten, kdo se seznámil se spisem. Já bych ale tady řekl ministr spravedlnosti tenkrát, že by to mělo být znova. Dva ministři to řekli. A nic se nestalo? Já si myslím, že pokud tam byl nějaký mořádný opravný prostředek... Ne, myslím, tam byl určitě, protože... Nebo opravný prostředek, ale říkali ministři dva spravedlnosti, že by měl být nový proces. Že? Nebo že by se měl přezkoumat, nebo já nevím, co to máte v té vaší hantýrce. Já přesně nevím, jak to bylo s případem vlastně Kajínek. Tak to jste nemohli přezkum skončený věci? No, tam by se dělal přezkum jiným způsobem, ale pochopitelně se tam provést mohl. Tam, pokud by tam byly podmínky pro dovolání, to vám nejsem schopen říct, jak to bylo skáno. No, to vždycky skončí takhle. To vám nejsem schopen říct, já to na stole neměl a dělám jinou agendu a teď jsem byl přeřazen. Tak mohl bych si také něco vymyslet, ale to by asi nebylo fér. Jo, to vy můžete jako. No právě nesmíme. Vám bych si mohl něco vymyslet. No ne, ale tak přeskum skončený věci, tohle by byla na to typická ukázka, ne? To by byla taky ctižádost nějakého státního zástupce, že by řekl, já se na to podívám, když je to skončí. No, tak přezkoumávají se věci, já vám můžu říct o věci, které znám. Třeba jsem přezkoumával věc zatopení pražského metra, kde bylo spousta... Tam se zjistilo, že se nic nestalo vlastně, že na to nikdo nemohl. No, ale... Že na to mohla voda. Ale zjistilo se to. No. Jako ten strom na Staromáku, jak se zjistilo, to zavinil ten strom tím, že spadnul. Že? A vítr tak... mu, spolupachatel byl vítr. Tam byla... To jsou český... Zajímavé, že vy se ptáte, co bych musel říct, aby mě vyhodili. No. Ale já jsem se zabýval spíš tím, co nemám říct, aby mě nevyhodili. To je mi jasný, proto se vás ptám, co byste museli říct, aby vás vyhodili. Ale to co byste neměli říct, aby vás nevyhodili, toho bude hodně. Že toto otázku já jsem se vůbec nezabýval. Čili nemáte připravenou odpověď? Nemám, naprosto ne. A dokdy byste ji vypracoval teda? No tak bych si ji přečetl. No a kdybyste to viděl zhruba? S tím, že já bych se stavil proto na zastupitelství, vy mě tam přivítáte. Jak dlouho to vidíte? Dlouho vidím. No tu odpověď. Třeba kdybych vám řekl... Tak kdy se můžu stavit na státní... Výsledek přezkumu katarského prince. Kdybyste mi řekl? No. Tak za to by vás vyhodili. Pak to bych neměl, to je... Hele, já opatím přezkum. Jak to dopadlo s katarákem? Já nevím. Kdo to zkoumal? To jsem zkoumal já. To jste zkoumal? A jak to, že furt děláte státního zástupce? No... Ale už nedělám tu věc. No tak, zaplať pámbu. Jo, děláte koordinaci teďko. No. A jak dopadl přezkum kataráka? No, přezkum dopadl tak,
že ta věc se vrátila k došetření policií. A to je asi tak všechno. Potom ten výsledek... Věc se vrátila k policii, katarský princ do Kataru. Já už neznám, protože pak už tou věcí jsem se nezabýval. Pracoval jsem jinde. A nemáte pocit, že tady hrajeme na babu nebo něco? Tak, jako všichni? To nevím, tak to je otázka vašeho úsudku. No ne, tak to... Byli jsme ujištěni, že katarský princ bude potrestaný, ale doma. Pak jsme dostali zprávu, že potrestaný nebude teda. A no, prý tak... v tom byl nějaký zahraniční zájem? A co to je zahraniční zájem? No že tak, že by to snad to můžu říct, že tam teda... No uvidíme, no uvidíte! Pochybuju, že ve věci katarského prince by byl nějaký zahraniční zájem. Nebyl. No ne, mě to taky zajímalo. Či zájem by tam byl? No asi Kataru, ne? Možná. No, a koho jiného? Myslíte, že by se za katarského prince brala Belgie třeba? No, tak to pochybuju. To těžko, že jo? No. A tak já, až bych se stavil pro tu odpověď na státním, tak bychom prošli toho kataráka. Já bych vám to řekl takto, odpověď by zněla si takto, za katarského prince se Belgie nebrala. To je výbor, to je bomba. Toho budou plný noviny. Lumicina! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden. Na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.